Já jsem Honza Vondrouš z Dašic od Pardubic, dělám v Quadientu a přijel jsem vám říct něco o Consumer Driven Contract testech. Tak, co mám v plánu proletět, tak proč se o nich vůbec bavit? Ukážu vám nějakou situaci, kde by vám mohli pomoct. Na ní ukážu princip, jak vlastně fungujou, nebo nějaký jejich princip. Ukážu vám kousíček kódu, jak to vypadá, a pak si to nějak shrneme. Tak, contract testy nejsou žádná žhavá novinka, už jsou tady dost let. Nasazení je jednoduché, protože existují frameworky, které nám s tím pomůžou. Nejznámější je PACT. Tam máme možnost dokonce každou část naší aplikace napsat v jiném jazyce. Ten tady budu trochu ukazovat a dál teď jenom zmíním, že třeba existuje Spring Cloud Contract. Tak, přesto pořád hodně lidí o nich neslyšelo, hlavně ty, kteří by o nich měli slyšet. A tak se to dost často nepoužívá tam, kde by nám pomohli. Takže jsem tady já, abych vám udělal malou osvětu. Tak, situace. Máme spoustu aplikací, ty se mezi sebou provolávají a my si to naštěstí můžeme zjednodušit celou situaci a uvažovat každou tu integraci zvlášť. Takže máme jenom nějakého jednoho konzumera, ten volá na nějakého našeho providera a tady to mám přes HTTP. Nemusí to být nutně HTTP, ale je dobrý s tím začít, je to takový nejjednodušší. A celý, co my teďka budeme uvažovat, tak jak tohleto otestujeme. Tak v zásadě máme dvě možnosti. První, otestovat to v celku. Pustím to, provolám to, vím, že to funguje. Takže to je právě první výhoda, když to provolám, vím, že to funguje. Další výhoda je, že to je fakt jako přímočarý. Jo? To prostě přijde, to řekne, Maxime, jak to otestuješ? On řekne, tak já bych to pustil. Jo? To vymyslí prostě úplně každý. To je na tom boží. Jo? Co je jako míň boží, tak pak máme v těch testech závislosti. Jedno nebo testujeme bez druhého, takový testy mají tendenci být jako pomalejší, nestabilnější díky tomu, nikoho to nebaví udržovat, protože to furt padá, neškáluje to, po čase to začne brzdit vývoj a hlavně ve výsledku je to prostě drahý. Tak. Takže máme druhou možnost testovat to odděleně. Takže to pak vypadá tak, že máme nějakého konzumera a ten si ve svých testech namokuje providera a proti němu se otestuje. Druhý máme providera a ten si ve svých testech nasimuluje konzumera a otestuje se. To je vlastně úplně opačná situace, protože můžeme to testovat nezávisle, teďka ono to může být rychlý, když to uděláme dobře, může to být stabilní, udržovat je to mnohem snazší, nebrzdí to tolik vývoj, když se nám to povede udělat a ve výsledku teda je to levnější. Takže to je úplně skvělý a má to teda samozřejmě jeden háček, že my vůbec nevíme, jestli to funguje, což u těch testů je takový blbý. No. A protože když se jedna strana změní, tak ta druhá se to nemá šanci dozvědět. Tak. No a teď přichází ta myšlenka těch contract testů, že vlastně tohle je fakt jako úplně dobrý, akorát kdyby ten namokovaný provider a ten nasimulovaný consumer ze spoda, tak se jako chovali furt stejně. Jo, takže teď přicházejí ty contract testy a ty fungují obdobně. Takže consumer se otestuje sám proti namokovanému provideru a je tam jedna malá změna, že ten provider, když se spustí testy, tak vygeneruje něco, čemu se říká kontrakt. Ten kontrakt se pak někam uloží a v něm je jenom napsáno, hele, když já volám tadyhle na, když na mě zavoláš, dej mi usera, tak mi vrať nějaký JSON se stringem. Hej, klasický mock. No a pak, když já chci pustit ty provider testy, tak ty si stáhnou tenhle kontrakt a proti tomu kontraktu si toho providera otestujou. Takže všechno nám zůstane tak skvělý, jak bylo a ještě navíc zjistíme, když se nám to rozjede. Jo, a to je vlastně úplně celá myšlenka těch kontrakt testů. Pak je jako otázka, kam si ten kontrakt uložit a tak. To asi trošku zrychlím, abych moc nepřetahoval, protože vám chci ještě ukázat takový aspoň kousek kódu, nějaký příklad. Tak tady u mě máme nějakého konzumera, který čte články a providera,
který ty články poskytuje. Jo, nejdřív potřebuju právě si někam ukládat ty kontrakty, takový nejlepší způsob, jak to dělat, tak je pustit si nějakého pak broukera, nebo si ho zaplatit. Já ho tady pouštím, je to prostě jednoduchý server, kam se ty kontrakty nahrávají a pak se stahujou, takže jenom se dá Docker Compose up a jede to. Takže mám kam to ukládat a můžu psát test consumera. Jo, a tady to je v podstatě. Nejdřív musím nasetapovat toho namokovaného providera. To je, na to má Pact nástroj, já nevím, kdo zná WireMock, tak to je něco hodně podobného. A tenhle má navíc jeden rozdíl, že ten ještě navíc při tom spuštění dokáže vygenerovat ten kontrakt. Takže my tady řekneme, hele, když si někdo zavolá, dej mi články, tak mi vrať tadyhle tři články třeba. Jo. Tak, tohle máme připravený, pak už se dá napsat ten test, takže tam ten test dostane toho namokovaného providera a proti němu toho konzumera otestuje a je to. No, pak pustím právě testy, on se mi nageneruje kontrakt, dám pak publish a ono se mi to nahraje do toho mýho pak brokera, takže tam mám kontrakt. No, a pak můžu jít do providera a tam psát testy, nebo spíš jenom říct, že chci otestovat. To vypadá tak, že tam naběhnu a tam se v podstatě jen řekne, hele, já chci otestovat tenhle kontrakt, řeknu mu, jak spustí toho mýho providera, pak řeknu, jak dostanu toho providera do toho testovaného stavu, aby byl připravený na ty testy a dole se v podstatě jen řekne, hele, a teď to proti tomu kontraktu vyzkoušej. No, a to je vlastně celý. No, takže když ten příklad shrnu, co musíte udělat, když chcete napsat nový test teďka, tak vy přijdete a v tom consumeru jenom napíšete test proti namokovanému provideru. No a to je vlastně všechno, jo, protože zbytek za vás udělá ten pakt. On vám, když pustíte ten test, tak vám vygeneruje ten kontrakt, pak ten kontrakt nahraje do pakt brokera, když se pouštějí testy providera, tak za vás ten kontrakt stáhne a sám ho za vás otestuje toho pak brokera. Takže vlastně je to fakt, může to být docela dost jednoduchý to rozjet a začít s nima. Takže, a když si to shrneme celý, tak jste viděli ten princip toho consumer-driven testingu, takže to je jenom, že testujeme ty jednotlivé části odděleně a svážeme to přes nějaký kontrakt. Zahlídli jste nějaký kousek příkladu, že jako začít s tím nemusí být úplně těžký, že to může být jednoduchý. No, tušíte jako výhody, že to je o tom, že ty testy stlačujete, neděláte ty velký end-to-end testy, ale můžete je dělat jednodušší. Jo, může to být na začátku trochu těžší, ale pokud to používáte díl, tak by se vám to mělo hodně vyplatit. No a nevýhody jsou, že se u toho musí myslet. Musíte trochu vědět, jak ty kontrakty psát, protože zase, abyste se nestřelili do nohy, tak musíte vědět, co do toho kontraktu napsat a hlavně, co do něj nenapsat, abyste si to neskomplikovali. A možná ještě stihnem nějakou otázku. Ptej se. No, záleží na tobě. Jo. Ty máš ten test, tam si nastavíš toho providera a teďka ty ho můžeš buď sdílet mezi těma testama a jenom ho jako předělávat do stavu, nebo je tak jednoduchý, že si ho vždycky pustíš. To už záleží na té situaci, jakoby jak to tam uděláš. To už jakoby ty kontrakt testy za tebe nevyřešejí. Jakože s takovou mašinou to neumí, prostě, že bys tam... To asi úplně ne, jakože bys... Že bys jako... Si myslím, že to jestli odpovídám, no. No, takže někdy se stane, že prostě jako v té komunikaci je třeba trojí volání na vzájem, no. Vlastně ta odpověď druhá, to ten... Jo, takhle. Tak to jo. Jo.
jo, jo. To se... Jo, ty ho můžeš, ty to tam můžeš domokovat jako různý věci, jo, takže a těch volání tam můžeš napsat víc a za sebou, takže jakoby to tím, to tím, ten složitější scénář tím taky uděláš. Takže jo. Můžu říct, že jo, jo, jo. Někdo zavládá, jo. Tak příště jo, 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 jo. Ten to vzal blbě. Někdy ukazoval, jak vypadá ten kontrakt, jakoby ta jeho definice, když to nějaký... Ten jsem tady neukazoval, ale je to v podstatě opravdu jako, když zavoláš na tohle URL, jo, tak co se má vrátit. Plus teda, co je zajímavý, na co už jsem neměl čas, tak ty kontrakty, že jo, když bys měl přesně vrátit tyhle JSONy, tak je to o ničem, jo. Ale ty tam máš jako pro konzumera vrát tenhle JSON, ten ho potřebuje celý, ale pak tam můžeš psát mečery, který ti říkají, hele, když testuju providera, tak nemusí se vrátit přesně takováhle odpověď, ale stačí, když se mi vrátí cokoliv, co je, nevím, string od 5 do 20 znaků. Jo? Takže že pak, když píšeš ty consumer testy, tak rovnou specifikuješ, jaký požadavky máš na toho providera vlastně. Jo? Takže to... Ten mock jenom na to, jenom takhle nadefinuješ, jestli jsi to tam zahlíd a to. A on se ti pustí, že jo, už co. No. To ne, ty jako fakt nadefinuješ, fakt ho píšeš, no. Tak jo, a to je všechno. Díky.